Dámy a pánové, dobrý den. Toto je reakční video na Davida z kanálu Kubert Auto a na Matěje Horňáka. Oba dva pánové mají YouTube kanály, ve kterých se zabývají dovozem ojetých aut. Já je moc nesleduju, protože já se o ojetiny moc nezajímám, ale je pravděpodobné, že je dovážejí většinou z Německa, z Rakouska, z dalších zemí. A nedávno dovezli oba elektromobily. Matěj Horňák dovezl ID3 a David dovezl ID Buzz. To znamená obě dvě auta na platformě MEB od Volkswagenu, obě dvě auta se 400V nabíjecí architekturou. Proto tady mám dneska Kupru Born, abych ukázal realitu řidiče a člověka, který elektrická auta prakticky používá. Ještě chci říct takové tři základní body. Není to rozhodně hejt na tyto lidi, je to jenom o tom, že oni ukázali svou neznalost a naprostou nulovou praxi a v podstatě to nějakým způsobem nabalili na celou elektromobilitu. Druhá věc je, že jim ta videa nechci nějakým způsobem vykrádat, to znamená, nebudu tady ukazovat ukázky z těch videí, protože mi to nepřísluší. A třetí věc je, že oběma pánům budu vykat. Toto video je tedy nějaký rádce pro ně, pokud by se někdy troufli přivést nějakou elektrickou ojetinu. Protože už jenom ten úvod, ten počátek těch videí obou dvou byl ve znamení strachu a obav. Jestli dojedou, nedojedou, co se bude dít. Matěj tam dokonce říká, je za mnou další auto, které má návěs a které mě může když tak vzít, kdyby mi náhodou došla ta baterie a podobně. To znamená, že to není o tom, že sednu do toho auta, je mi úplně jedno, kam jedu, protože vím, že tam úplně v pohodě dojedu, ale je to o tom, že tam prostě byl strach a obavy. To je ten základní problém, který jako vnímám v těch videích a chtěl bych těmto lidem oběma poradit, že to není potřeba. Že kdybych teďka se rozhodl, že pojedu za svým zákazníkem do Alborgu, kde mám v Dánsku jednoho ze svých klientů, tak tohoto auto teďka vezmu a s tímhle tím vztahem nabití prostě s ním jedu a vůbec to neřeším. Proč to neřeším, to uvidíte v dalších částech videa. První velkou chybou Davida bylo to, že vyjížděl nenabitý. A prostě jednoduše, když jedete na dlouhou cestu, tak to auto si prostě před tou cestou nabijete. Ano, je to určitý kompromis, ale kdybyste třeba ve spalovacím světě jeli někde na poušť, tak taky si nedáte do toho auta 9 litrů a neodjedete, protože víte, že na té poušti čerpací stanice nejsou, tak si tu nádrž naplníte celou. Stejně tak jako v elektrickém světě, když jedete na dlouhou cestu, tak den předem si prostě to auto nabijete na 100% a potom vyjíždíte plně nabití. Takže pro Davida první informace, zkuste zavolat do toho bazaru, kde vyzvedáváte to elektrické auto, ať vám ho připraví na 100% nabití. Druhá věc, která s tím souvisí, je, že David a Matěj vlastně dělali úplně tu nejpříšernější možnou chybu, a sice, že absolutně neplánovali nabíječky a bylo jim to jako de facto jedno, hledali to nějak tak od oka a vlastně nevěděli, jaký mají dojezd, jestli dojedou na tu nabíječku, jestli mají zpomalit nebo zrychlit a podobně. Na to všechno funguje speciální aplikace. Samozřejmě tu aplikaci nainstalujete na svůj telefon pouze jednou nebo do svého auta. A my se teďka podíváme, jak se takováhle aplikace instaluje, co vlastně nabízí a jak může Davidovi i Matějovi pomoct. Ta aplikace se jmenuje A Better Route Planner. Je to plánovač tras. Ještě připomenu, že jsou plánovače, které jsou uvnitř navigací jednotlivých automobilek, například Tesla to má skvěle udělané, má to skvěle udělané koncern Volkswagen, to znamená ID3, ID4, Enyaq. Naplánujou vám tu trasu, včetně nabíjecích stanic, kolik tam máte nabíjet a podobně. A taky ještě připomínám, že spoustu tras vlastně neplánujete, protože už je znáte. 80% tras zjistíte, že vlastně mají úplně stejný cíl a víte, kdy a kde nabíjet, případně jestli vůbec nabíjet, protože to veřejné nabíjení je spíše taková záležitost sporadická. Elektromobilista většinou nenabíjí veřejně, většinou se strefí do těch třeba 400 km, v rámci kterých jako jezdí ty cesty. Stejně tak, jako jste mohli vidět na mém videu, kdy jsem jel 2000 km za 6 dní, mých normálních běžných pracovních cest a stejně jsem nabíjel všeho všudy 29 minut na těch 2000 kilometrech. Takže ta výhoda je obrovská. Nemusíte jezdit na čerpací stanici a trávit tam čas, protože většinu času a většinu cest strávíte v rámci nabíjení domácího u wallboxu. Ti, co nemají wallbox, ti, co nemají v paneláku, jde to taky, je to složitější, nemá smysl ale řešit elektromobil v roce 2023. Prostě si kupujte ještě pořád spalovací auta. Tečka. Další věc, kterou jsem chtěl říci, je, že já jsem se rozhodl jít teda za kamarády z vysoké školy, kteří bydlí v Německu, vždycky se tam jednou ročně sejdeme, je tam grilovačka, je tam docela jako dobrá party.
je to cesta, která bude mít lehce něco pod 800 km, ale je fakt, že tam vlastně dneska poprvé jedu elektrickým autem, protože většinou to bylo o pár desítek kilometrů dále u Berlína, teďka to je v jiné vesnici, u jiného jakoby z těch kamarádů, takže to jako neznám. Takže samotného mě to asi překvapí, nehledě na to, že dneska jedu teda autem, které vůbec neznám. Je to prostě auto, které nepoužívám. Kdybych jel EV6 svojí, no tak by pravděpodobné, že to mám ještě jakoby jednodušší v tomhle. No, já si myslím, že by bylo nejlepší asi udělat tu trasu naplánovací. Změříme si úplně jednoduše, jak kolik času potřebujete na plánování trasy. To, co vlastně lidi říkají neustále, no jo, ale ono to je o plánování, to musí ty kreténi pořád plánovat, jako jestli někde zastavím, nezastavím. A je to prostě itineráře dělat a náhradní nabíječky vůbec ne. Já to zmášknu, to plánování té trasy, kolik nám to bude trvat. A trasa je naplánovaná, řekněme, za nějakých necelých 7 sekund, jo? A co je důležité v tomhletom smyslu, je tady nějaké nastavení, opět to nastavení provádíte pouze jednou, nemusíte ho nastavovat jako xkrát, jo? Nicméně můžete si zvolit, a to je velice důležité, jestli chcete rychlejší příjezd nebo kratší trasy mezi těmi nabíječkami, nebo naopak si můžete zvolit, že chcete jako delší nabíjení, protože třeba máte děti, ty si hrajou někde na nějakém hřišti a jdete tam třeba na oběd a bla bla bla. A nebo naopak chcete prostě opravdu třeba nějaký rychlejší příjezd, to znamená, že to je velmi dobře vyvážené mezi právě počtem nabíječek, nabíjením samotným a cestováním. Takže to je jakoby něco, co si nastavíte, většinou to nastavuje jenom jednou. Pro Cupru Born, vlastně tady tenhle ten vůz, je určitý profil. Ten profil si můžete změnit, můžete si změnit auto a ten profil říká, že nějaká referenční spotřeba při 110 km za hodinu je 194 Wh, jinými slovy 19,4 kWh na 100 km. To znamená, že v podstatě podle toho Bedroot Planner určuje spotřeby směrem nahoru do určité rychlosti a směrem dolů do určité rychlosti. Takže když jedete stovkou, tak to bude prostě počítat, že jedete stovkou, když pojedete 150, tak to bude přepočítávat tu spotřebu podle té referenční, podle toho nějakým koeficientem. Co je důležité, nabíječky a sítě, vy si můžete dokonce říct, které nabíječky chcete preferovat, kterým nabíječkám se chcete vyhnout, protože to je drahé, není to komfortní a tak dále. Takže to je velice jednoduché, opět si nastavujete jenom jednou. Baterie, řeknete aplikaci, stav nabití v cíli chci mít 10% v tomto případě, protože tam mám nabíječku třeba hotelovou, kde vlastně tam bydlíme, nebo chci mít naopak třeba 60%, protože chceme jezdit na výlety, žádná nabíječka tam není v těch končinách a podobně. Co je důležité, stav nabití u nabíječky, to vlastně mi říká, z kolika procenty mi dovolí ten plánovač přijet na nabíječku. Já to mám nastavené na 2% nebo na 3%, já většinou dojíždím někde mezi 2 až 5% na nabíječku, ale tady v tomto případě je 12%. Maximální úroveň nabití, kolik dovolím té aplikaci, aby jakoby plánovala procenta nabití a čas strávený navíc na nabíječce znamená přijet na tu nabíječku, vystrčit ten konektor, zastrčit ten konektor do toho auta, zmáčknout to nabíjení a tak dále, takže to jsou 3 minuty, tady mám nastaveno. No a potom tady mám nějakou rychlost, to znamená, tady si vlastně určím, kolik kilometrů za hodinu pojedu. Čím větší ta rychlost bude, pochopitelně, tím se to přepočítá potom na nové hodnoty a třeba to naplánuje více zastávek. No a potom je poslední věc, a to je vozidlo. Já tady mám degradaci baterie 5%, ale toho si nevšímejte, je to prostě jako... Já to tam mám záměrně, jako by schválně, aby to prostě bylo trochu pesimističtější. A výchozí teplota vozidla, to je velmi důležité, to už bere potom z živých dat. A to znamená, že vyjíždím třeba, nevím, z garáže, kde je vlastně klimatizovaná 19 stupňů, 20 stupňů Celsia a tak dále. Protože něco jiného bude, kdyby třeba vyjížděl v Norsku v ráno, kdyby bylo minus 30. Tak to jsou jako dva rozdílné parametry. A extra váha, když prostě mám naloženo třeba 300 kg hmotnosti v lidech a v zavazadlech, tak to tady prostě zadám. Případně ještě podmínky na silnici, kde Bedroot Planner počítá i s počasím v reálném čase, jestli prší, neprší a podobně. Když to shrnu, tak tahle ta aplikace je schopna propočítat všechny parametry té cesty, včetně provozu, počasí, převýšení na trase, nabíječek, volných stojanů dostupných a podobně a podobně. To je první záležitost, kterou jsem tady v té mojí kanceláři chtěl říct. A druhá záležitost je velice jednoduchá. Já si tady vezmu takovýhle koš a pojďme se podívat, vlastně, co tím myslím. Tohleto, co tady vidíte, je mobilní telefon. A tím vlastně David a Matěj se připojovali na ty nabíječky a snažili se nějak naskenovat nějaké kódy, zaplatit, přesto to v podstatě není potřeba. Čipy,
od různých nabíjecích společností nejsou potřeba. Karty, platební karty. Jediné, co potřebujete, je tahleta jediná RFID magnetická karta. Nic jiného není potřeba. Tohleto vám zpřístupní momentálně 602 tisíc nabíječek v celé Evropě. Od nejpomalejších po nejrychlejší. To je všechno. Víc prostě nepotřebujete. Víc není potřeba, protože tahleta karta slouží úplně jednoduše na všechny nabíječky. Co je vynikající na celé té kartě nebo na celém tom systému nabíjení je, že prostě zastrčíte konektor, dáte kartu, ono vám to nabije nějaké kilowatthodiny, na konci měsíce přijde faktura, strhnou se vám peníze z předem nastavené platební karty, to znamená celý ten proces se stáhne ty peníze z té karty, vy si vytisknete tu fakturu, dáte ji do účetnictví a je hotovo. Žádné placení na pumpách, žádné čekání ve frontách kašlajících lidí. Jdeme se podívat zpátky na místo a už teďka budeme pracovat s tu aplikací a ještě si přizveme malinkého hardwarového pomocníka. My jsme si teoreticky ukázali, co umí Better Root Planner. Nastavili jsme si ty parametry a podobně. Teďka potřebujete telefon a potřebujete mít tady tu kostičku. Tohle to je klasická OBD jednotka, kterou lze koupit třeba na Alze za 250 korun. Já si tuhletu kostičku hodím do OBD portu tohletoho auta, naplánuju si tu cestu a vyrazíme. Tak OBD, propojeno. Opět je to něco, co děláte jenom jednou, jo? Už to potom nemusíte dělat nikdy. Ještě jednou opakuju pro příznivce Davida a Matěje, děláte to jenom jednou, už to nemusíte dělat nikdy jindy. Mám to říct ještě jednou? Děláte to jenom jednou, nemusíte to dělat už nikdy jindy. Uložíme, máme propojeno. Celé to navigování byla otázka opravdu pár sekund. 80% výjíždím, z 11% dojedu na Aral Puls, kde je 12 stojanů a tady tyhle ty kousíčky ukazují ty stojany. No a teď už nás čeká akorát připoutání si bezpečnostními pásy. No, šťastnou cestu. Dobrý, pustil jsem tady pána, řešili jsme si to, dokonce měl spalovák a já jsem ho pustil. Teď nevím, kudy mám jet, teda se přiznám. Jo, tady je normální cesta. Máme tady 300 kW nabíječky, úžasné, úžasné. Nabít na 90%, to mi hlásí aplikace teďka. A já si tady někde, kde si zajedu, třeba si zajedu, to je paráda. A někdo zase tvrdí, no to vůbec, jako 300 kW nabíječka, víte, co to znamená pro tu síť, to si neutáhne, tady je 12 stojanů, tyjo, a evidentně to řešitelné je. Já přemýšlím, v čem je problém, nebo jako existuje něco, co je ještě jednoduššího než nabíjení. Jak vždycky říkám své ženě, zastrčeno máme, no a teď, světe, div se. Začínáme nabíjet. No a máme tady jako nabíjecí výkon. Jakoby 500 amperů, no. 500 amperů, když tady tohoto vynásobím, to je taky pro Davida a Matěje, když tohoto vynásobím, mám výkon. Když už jako nabíjíte někde na nějaké veřejné nabíječce, tak je obvyklá taková ta klasická věta, proč bych neustále měl kupovat kafe a proč bych neustále měl něco kupovat na jídlo. Tohle to přece vůbec není o tom, jestli jsem nebo nejsem přežraný, nebo jestli si dám kafe nebo nedám. Já dneska to mám tak, že za opravdu jako, já nevím, prostě 15 minut mám 74% na té baterce. Hodně mě to překvapilo, tady to nabíjení, musím říct. Jako. A kluci jako udělali v kupře fakt jako hodně velkou práci, nebo hodně jako zlepšili tu křivku nabíjecí. Ale upřímně řečeno, jako proč bych měl něco, jako proč bych měl někam chodit, jako. Tady je možností mnoho. Buď si můžete utřít čelní sklo, vyčistit si ho,
nebo si můžete číst knížku, nebo si můžete prostě lehnout, dát si masku na oči a zavřít na chvilku ty oči, meditovat. Můžete si zajít skutečně na tu kávu, teda můžete se projít, můžete se protáhnout, můžete si třeba vzít s sebou nějakou takovou tu podložku na jogu a můžete si zacvičit jogu. Není potřeba stát u toho stojanu, můžete klidně být do toho stojanu kilometr a půl. OK, máme 93%, s těmito procenty já jsem měl dneska skončit, takže jedeme. No. Jedeme dál. Já si ještě musím natočit nějaké prostřihy, já jsem to vlastně ani nestihl, no. To je jako... Je to fakt šílený, já jsem to nestihl, já jsem to prostě nestihl. Já jsem nestihl prostě si natočit nějaké prostřihové materiály, já jsem nestihl si natočit žádné další věci, prostě mám nabito, no. Ale všichni budou říkat něco o tom, jak je to strašně složité a zdlouhavé. Přátelé, dojíždíme na místo. Já vám dlužím dvě informace, jo? Nebo Davidovi a Matějovi. 51% jsem měl dojet, 51% jsem dojel. A druhá informace, která je jako podstatnější, asi jsou jízdní data. 372 km zatím jsme ujeli a ten jízdní čas je 3 hodiny 37 minut, to znamená 103 km za hodinu, včetně těchto okresek Prahy, po pojíždění po různých vesnicích a podobně. Takže docela fajn, bych řekl. Rozhodně to je lepší než to, co jaké obecné mínění. No. Co teďka nás čeká? Mě čeká vlastně potom, až tady odjedu odtud, abyste tomu rozuměli, tak mě čeká nabíjení na Ionity. Tady vidíte, že tam je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest stojanů. Přitom čtyři ty stojany jsou obsazené. Jako ty jsou prostě obsazené. A až teda pojedu, já nevím, v kolik pojedu. A mám tam nabíjet od 17 do 97%. Myslím si, že potom v tom videu bude David i Matěj mít opravdu jiný přístup k tomu a třeba si pořídí i nějakou kartičku nebo tuhletu aplikaci, no, nevím. Přátelé, je 10 hodin, celá ta akce dneska skončila a vlastně jako asi nejvíc budu teďka simulovat to, co tam měl prostě David, že jel v noci a byl nervózní a jestli dojede a kdy dojede a podobně. A já se pokusím jakoby tak jako do těch dvou být doma, no. Když vyjíždím v 10 večer. No. Oni teda jeli v 7 a byli ve 3, ale to je prostě už jako jejich problém, no, samozřejmě. Tak jo, tak jdeme na to. Takže dojíždíme na Ionity a je tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, asi Tesla Chargerů. No a máme tady jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest stojanů a ku podivu, světe div se, všechny jsou volné a ku podivu, světe div se a Matěj div se, všechny jsou funkční. Takže Watch and Learn, Matěj, teď se to rozsvítilo. Aplikaci potřebuju, nepotřebuju, jenom udělám tohle. A už nám to začíná nabíjet. Já bych řekl, že jsme to začali nabíjet za, řekněme, 22 sekund. Tak, přátelé, mezi tím, co jsem tady dneska teďka nabíjel, tak tady přijel Porsche a Mercedes, Porsche Taycan. Byla tady jedna Tesla, ta tady byla tady pár minut a my jsme teďka nabíjeli 41 minut. 90% to už dojedu domů. Stopujeme nabíjení.
tam začíná být normálně kosa. Tak, já myslím, že to nemá cenu dále zdržovat, protože teďka už to dojedu až domů, co jsem přesvědčen, protože domů to mám 285 km a mám dojezd přes 310, myslím. Takže jako s nějakými zase 10% dojedu domů. Já to ještě potom udělám takovou fotku, abyste mi věřili, že jsem dojel v pohodě. Uděláme nějaký závěr, já tam všechno vyhodnotím, včetně ceny toho nabíjení, včetně toho vlastně, co si o tom myslím, co si myslím o těch dvou gentlemanech a jaká finální rady bych jim asi dal. Končíme tady, jedu domů, mějte se moc hezky a dobrou noc. No přátelé, musím říct, že jsem z té cesty poměrně hodně unavený, ale to neberte na zřetel. Já si myslím, že bude dobré, když se vyjádřím finálně k videu Matěje Horňáka a Davida Kuberta. První ale bychom si mohli vyhodnotit tu cestu samotnou. Co je asi důležité, já jsem dojel domů za 7 hodin a 40 minut celkového jízdního času. Ta cesta byla dlouhá 753 km a já jsem měl 99 km za hodinu v průměrné rychlosti. Což znamenalo, že když jsem měl po okreskách 40 minut směrem tam a potom 55 minut směrem zpátky, protože byla noc a všude byly srnky, tak jsem musel nabrat někde tu rychlost na dálnici. Tudíž v České republice jsem měl někde mezi 130 až 145 km za hodinu v tachometrové rychlosti a po německých dálnicích jsem trvale udržoval 150 až 160 km za hodinu. Vůbec jsem neřešil takové to, co tam Matěj prohlašuje, jakože musí být otrokem toho auta a jet 90 až 110, aby někam dojel. To není potřeba řešit. Ale to si všechno řekneme ještě za chviličku. Tady z té karty mám výjezd, který jsem si nechal udělat. A na něm je vidět, že jsem teda nabíjel 28.10.2023 v 11.35 a to jsme nabíjeli na tom Aral Pulse. Tam bylo těch 6 stojanů s 12 nabíjecími body 300 kW maximální výkon a tam jsem nabil za 41 minut 67 kWh z celkové ceně 1339 Kč. Potom jsem nabíjel v noci, když jsem měl zpátky a to bylo v Nempicu, byl to Ionity, bylo tam 6 stojanů a tam jsem nabíjel o něco více, 68 kWh, ale třikrát levněji skoro, 490 Kč. Proč? No protože Ionity mám stále na téhleté kartě za 6,30 Kč bez DPH. Celkový čas nabíjení byl 84 minut, upozorňuji opět, jednalo se o 400V auto, kdybych tam měl ze svojí Kia EV6, tak bych se dostal někde na polovinu tohoto času, kolem 40 minut. Celkově jsem nabil 135 kWh a celková cena nabíjení byla 1829 Kč. Teď si možná říkáte, proč jsem vlastně nezapočítal to původní, to iniciační nabíjení ještě doma, když jsem vyjel na těch 80%. No je to z toho důvodu, že kdybych jel z Německa a někdo mi tam dovezl auto, tak bych ho určitě požádal v rámci nákupu toho auta, aby mi to auto prostě nabil. A pokud tohoto neberete jako argument, tak musíme vzít v potaz to, že za normálních okolností bych nenabíjel na Aralu za 80 centů, protože jak vidíte, menší počet kWh mě stál skoro třikrát tolik, ale nabíjel bych někde na Ionity, kterých je po Německu taky samozřejmě spousta, mohl jsem to udělat. Ale chtěl jsem vám ukázat dvě různá místa, tudíž ta cena je taková, jaká je. Jinými slovy, normálně bych to měl za korunu asi 50 haléřů, tady v tomto případě mám cenu za kilometr 2 koruny a 43 haléřů. Cena za kilowatt hodinu, kdybychom to zprůměrovali, je 13 korun a 58 haléřů. No, takže celkový čas byl 8 hodin a 44 minut a za těch 8 hodin a 44 minut jsem ujel vzdálenost 753 kilometrů. Pokud byste se chtěli podívat, jak to vlastně vypadá, když se pokouším o rekord, tak vám doporučuji video, na kterém jsem jel 1000 km trasu po českých dálnicích a tam jsem ujel za 8 hodin 1000 km. No a co bych vlastně chtěl říct si dále? Vyjádřit se vlastně k tomu, co natočil Matěj s Davidem. Ono reakční video je takové jako hodně agresivní, hodně ofenzivní, ale vůbec to není takhle myšleno. Já rozhodně si myslím jednu důležitou věc, kterou bych chtěl tady zmínit a zdůraznit. Že kdybych dostal to auto takhle, jako oni dostali, jako dostal Matěj ID3 a David ID.Buzz a jel bych zpátky do České republiky za jejich okolnosti, za jejich podmínek, tak bych na tom nebyl jako vůbec jinak. Já bych na tom byl úplně stejně. To znamená, abyste mi rozuměli, já nevyčítám oběma, jak dopadli, protože já bych na tom byl stejně.
ale vyčítám, že tomu celému videu, nebo koncepci toho videa, že vlastně jako v podstatě to bylo řešeno stylem takhle funguje elektromobilita, takhle to máte. A když jste se podívali dolů do komentářů, tak ti lidi to velmi jako jednoduše, povrchně dá se říct, přijali. Jo, tak to, takhle to funguje. Aha, no tak vidíš, to jsou jenom problémy. Co, hele, já to, jsou, to musí být úplně kreténi, co to koupí to elektrické auto, že? A on to sám tam David říká, to musí být nějaký idiot, nebo to tam hlupák, prostě ajťák, hlupák, nebo kdo, já nevím, kdo tam ještě, ten, který si koupí elektrické auto. To znamená, že vlastně on nás všechny elektromobilisty pasuje do role jakýchsi duševních chudáků, kteří milují stání někde hodiny a hodiny někde na nabíječkách a hledání nějaké vhodné nabíječky, která vůbec pustí toho člověka k nabíjení. Když se podíváte na ty stojany, oni, nebo na tu cestu a na ty stojany, které oni používali, tak vlastně Matěj i David říkají a reportují v tom videu, že vlastně to nefunguje, ty stojany. Že oni jako nejsou funkční. Jo? A je zvláštní, že dva lidé, kteří mají nulové zkušenosti s elektromobilitou, respektive s nabíjením na dlouhých cestách, tak vlastně jim nefungují asi dohromady se 7 nebo 8 stojanů, které v tom celém videu oba dva reportovali, jsou nefunkční. Že to jako nejde nabíjet přesto. Je to zvláštní. Je zvláštní, že člověk, jako jsem já, který najel 150 000 km za 2 roky, s tím neměl absolutně nikdy žádný problém. Tak kde je ta realita? A oni tu realitu, ti diskutující pod tím videem, velmi rádi přijali. Jo? Protože to samozřejmě koreluje nějakým způsobem s jejich způsobem života, s jejich myšlením, s jejich přesvědčením. Jo? Oni nechtějí, aby ta elektromobilita fungovala, protože oni se jí nejenom bojí, ale oni na to ani nemají peníze. Oni se bojí, že čím více bude pozitivních informací o elektrických autech, tak tím více se bude protlačovat a propagovat a prosazovat ta elektromobilita. A to oni nechtějí, protože oni si myslí, že všichni okradou, že vlastně budou mít něco horšího, než mají teďka. Já si schválně můžu tady podívat, aniž bych to dával někde do nějakých kontextů, nějakých nejnovějších. Tak, super, první komentář. Náhled do elektromobility, díky kluci, docela strašidelný. Přesně tento případ s dobíjením jsem už také viděl a slyšel na vlastní oči a uši. Rodina si vyjela dopoledne na výlet do Prahy z Olomouce a po dvoudenním nabíjení z natažené prodlužky z koupelny za zhruba 150 korun se domů vrátili až druhý den nad ránem. Oni se potom logicky tady ptají a říkají, no jako, co když ten mobilní telefon nebudu mít, jak vlastně budu nabíjet, jo. Zkuste si to, když nemáte síť a podobně. To znamená, já už jsem to ukazoval vlastně, a tohle to nepotřebujete, to můžete hodit do koše. Není potřeba mobilní telefon, stačí vám kartička, RFID čip. Takové ty čipy, co jsou na těch obytných domech velkých, takových těch panelácích, dneska to už mají jako ty elektronické zámky, takže ta paní, která má 85 let, tam přiloží ten svůj čip, on se jí to odemkne a je to v pořádku. A umí to používat. Tak proč by to neuměl používat i cvičená opice s IQ 50? Jako, teďka nemyslím, chraň Bůh někoho konkrétního. Takže jakoby celé to je postavené, bohužel, u obou dvou na vzevšeobecnění toho. Jako, kdyby to vzali tak, že to prostě jakoby je pro ně takový jako bolest, je to jako nepříjemné pro ně, mají s tím problémy, nemůžou jako se dostat jako z bodu A do bodu B, aniž by museli nabíjet, je to pro ně velmi, velmi těžké a tak. Já bych to bral tak, a kdyby řekli, jasně, ale byly to jenom naše osobní zkušenosti, my věříme, že ta elektromobilita funguje úplně normálně pro ty, kteří mají ten elektromobil jako majitele a kteří nabíjejí. Protože oni nás potom pasují do role kreténu. Mně to jako nevadí, já se považuji osobně za primitiva, ale oni nás pasují do toho role kreténu, kteří vlastně udělali nějakou chybu, že si koupili elektrické auto, teď si to nechtějí ani přiznat, a vlastně jako ho používají a s velmi velkými omezeními. To znamená, že jsou jakoby, jak tam říká, otroci toho auta, že jsou to prostě úplně jako, že ti lidi jakoby nejsou schopni prostě fungovat normálně s tím autem a podobně. A ještě bych chtěl říct jako, samozřejmě to jsem říkal na začátku, strach a obavy, to bylo první. Oni vlastně nejeli s tím, jako jo, já si zajedu elektromobilem tam a zpátky, blábla. Oni prostě jeli s tím, já tam nedojedu. Já nevím, co budu dělat, jo, a tak dále. To je jedna věc. Druhá věc je klima a topení. Jo. On tam tvrdí, já teďka nesmím zapínat klimatizaci, protože to teďka úplně, že úplně má úžeh nebo úpal, nebo jak se tomu říká. Já říkám, jako to nemyslí vážně. Ten člověk má pocit, že snad jako tam umře v tom autě. Teďka on tam mluví o nějakých důchodcích
a maminka s dětmi, že tam musí v tom horku být a tak dále. To je naprostý jako nesmysl. Teď ta klimatizace přece nic nebere. My jsme si to ukazovali v našich videích, jako co všechno, jaký je odběr reální klimatizační jednotky. Jo. Víte, já jsem dostal pod to video, myslím, že od Matěje, nějakou takovou jako informaci nebo dotaz, jako, nebo spíše poznámku. Určitě bude Martin z Nerychlý Tesla nebo Radek z Akcelerace Elektrik dělat nějaké reakční video. Já jsem tehdy řekl, že to vlastně nemám zapotřebí, protože já vlastně mám své odběratele, kteří většinou už s elektromobilitou mají zkušenosti nebo mají elektromobily, a nebo mám potom jakoby nějaké lidi, kteří se rozhodují o elektromobilitě a jsou to lidé a mý odběratelé vlastně jsou lidé, kteří jsou velmi, velmi slušní a jedna v diskuzích, velmi inteligentní a všechny ty věci berou i jako výhody, nevýhody. Já samozřejmě vnímám od nich i kritické názory a jsem za ně rád. Prostě berou to výhody, nevýhody. A těm lidem, kteří vlastně, kterým to adresuju, tak ti se na to video nepodívají. A když se na něj podívají, tak to bude něco ve smyslu, že oni vlastně budou slyšet něco, že to jako funguje. A co nechtějí slyšet, rozumíte mi? Oni nechtějí slyšet, že to funguje. To znamená, oni si dají takhle klapky na uši a zavřou oči a budu říkat, nevidím, neslyším, blá, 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 blá. A takhle to funguje. To jsou přesně ti lidé, kteří jako nepřipustí jakékoliv další argumenty. Oni milují ten svůj život, ten svůj komfort toho, že prostě mají to spalovací auto a nepřipustí jakýkoliv pozitivní feedback na téma elektromobilita. Děkuji vám za pozornost. Matěj.